všech nejpopulárnějších atrakcí, než jsem na ní zapomněl. Mám úplně všechny. Čingis Khana, Sherlocka Holmesa, nějakýho, co já vím, zakrstlíka. Taky vám naskakuje husina. A teď můj osobní oblíbenec Abraham Lincoln v celý svý... to ne, ach jo, kdo roztáh ty žaluzie? Voskový John Wilksibu, teď dívám se na tebe. Jak tohle to opravím? Hlavu vzhůru zlej dostane, usměj se trochu. Pipapu. Au. Neboj se, zlej dostane, udělám ti z toho starýho vosku novou figurínu. Ty myslíš, že bys dokázala uplácat něco takového? Zlej dostane, z výtvarky mívám jedničku. Proč myslíš, že mám k ruce přilepenou pistoli s lepidlem? Fuj. Tvá výzbroj se mi líbí. Ne, že bych si potrpěla na zbraně, ale díky. Vyprech! Co říkáš na můj nápad na voskovou sochu? Je to napůl vílí a napůl koňská princezna? Možná bys měla vysochat něco reálného. Třeba wafly s velkýma svalama. No, třeba, nebo něco jiného. Třeba někoho z tvý rodiny. Děcka, nevíte, kde mám kalhoty? Ó, Můzo, tvý cesty jsou nevyspytatelný. Proč tvá sestra mluví ke stropu? To ještě naleštit. Souhlas. Kalhoty jsem našel, ale nemůžu najít bobobu. Tak co říkáš? Že znova otevřeme Muzeum voskových figurín. Muzeum voskových figurín. Znovu otevřeno. Vítejte. Osmý div světa. Sešlo se tu podezřele moc lidí. Divný, co? Váš strejda je zřejmě podplatil. Mě podplatil.